Konečně už to přišlo. Tak se podíváme, tady to budu potřebovat. Teď já mu zavolám. Hej, Mate. No co je? Už si tě něco přišlo. No tak se podíváme, co tady se přišlo. Za mé věci, mé komiksy, zase kočka. Tady jsou nějaké věci tohleto. No, pojď sem, ty. Co to bylo? Hej ty, Mate. Halo, Mate. Tak slyšíš mě vůbec? Co se děje? Nebuď takovej. Pojďme se podívat na ty komiksy. Jo, tady ten. Hele, tohle jsem měl potřebovat. Jo, jdeme na to. No, tady jsou ty kolečka. Tak. No, pozor. No takhle. Tak dáme tam ty kolečka. Máme hezký. Tak, už to tady. no. A tady jsme měli. Ale je to moc veliký. A já to tady odříznu. Tak, a je to. Ne, já si vzít tu velikou. No prdele. Hele, to má být AP? Nebo co to je? Tady mám ty peníze. Kde jsou ty peníze? No, už to cítím. A mám je. A už je máme. Jo, je to fakt těžký tohle, co to je? Já nevím, ale recepto. Tak máme ty všechny věci. Jo. Tak vytáhneme všechny ty kolečka. Hele, Takhle. Ne, trošku dolů. no takhle to mělo být. Tak, dáme do toho. Hezký. No tam baterky. No, to bude jako na auta. Fakt dobrý tohleto. Já ještě dám tady ten tuhle. Tak, hotovo. Jo, ještě antenu tam dej. Jasně, anténu. Co ještě? No to vyzkoušíme. Koupit. Ty vole, to je fakt dobrý. Fakt to jede jak auto, ty vole. Fakt dobrý, ty vole. Hned si to uděláme, fakt dobré. A je to. A je to. Tak dáme tam všechno. Tak, tu máš. Ježiši. No rozbilo se to. Hej, mám nápad. Já to takhle zvednu a ty to tam dáš. Teď. Jo. No a ještě tady. Tu televizi ti malem spadla. No, tady. No a ještě tady. A šup. Tak, tam dáme ty věci. A anteny. Šup. A šup. Tak se připrav. Připravuju se? Jo, jsem připraven. A ještě rádio tam dáš. No a ještě tyhle ty věci. Na zdraví. Na zdraví. A teď koukej. Teď to pojede úplně všechno. Úplně všechno, koukej. Jo, fakt dobrý, ty vole. Počkej, já mám nápad. Stop. Ty tamhle, jeď. Ne, stůj, ty tam. Ne, stan. Televize, ty ten tam. Dobrý, a teď. A to co je, a teď. Koukej tam jeď. Do prdele. Ty vole. Tu, co jsem to udělal? Stop. Ježišmarja, zastav to. Já se snažím. Tak něco vole, ty vole. Co jsem to na záchodě? Ty vole, ty blbý pitome, a vyplněte. Do prdele, ne. Jo, to bylo, ne. Ty vole, pane bože.
Ježišmarja, musím rychle pryč. Ty vole, napískaj. Ach jo, už vůbec nemáme kolečka, to je konec. Nadar, pro tebe jídlo. No koukáš, Čum, malem jsem spadl. Tak, Dáš si? tak jo, jdeme na to. No, to je dobrý. Dobrý. Na zdraví. Na zdraví. Tak si tam dáme tuhle tu písničku. No, Pojď sem. takhle. Jo, a drž se. Tak, a teď se otoč. Jo, dobrý. Ty buzerante, zasraný. Co jsi mi to řekl? Pojď sem, ty hajzle. Pojď sem, ty hajzle, pojď sem.